Jedem. To bude šlupka jak prase. To bude šlupka. Motka bude myslet, že něco víc. Asi tak. Ty pičo, tohle. To bude šlupka. Já se kryju mobilem. To bude nafukovat dlouho. Ano. To balon jde na pokrok. Hodně. Ty vole. Aha, se začínám bát, ty vole. Vole. Ty kurvo. Ty vole. To už je celkem velký. Oh. Tak s tím se asi... Můžeš ještě? Ty pičo, to je, vole. To bude jeba. Ty bys mohl lítat, vole. Hej, ty vole. Počkej, bacha. To bude snad dlouho teda. Ty vole. A myslím, že máš asi nejlepší místo. Ale mě se bojím. Já celkem taky. Minuta a půl. Ty vole. Ty vole. Protože to jde takhle nafouknout. Že je to velký balon. Já se bojím, ale fakt. To bude šlupka. On to dá přímo na vás. Takový potížání pasou nepůjde. 5 minut a zvládneš to. 2,5 minuty trvání. To bude tak nečekaný. Na tom festivalu, jak si pořádali ty školu. No to si píš. Ty vole. Já taky. Je to vůbec prasknout? Mělo by! Klásku, to je výzva, 3 minuty. Já se nebojím. Ty vole, to jsou poker. To už je větší než ten balon, co máme nahoře v obýváku. Abych... Já si nepůjde to naskrout. Byla co? Schovanej. Vál, vole. Dáš to, dáš to. Velký, ty vole. To taky je. Ty taky. Do toho. Pojďme pozbuzovat. Ne, do toho. Do toho. Vypadá na dechu a s tou bude. To dáš. Já myslím, že už to začíná pomalu, už to má na mále, už to má na mále pomaličku. Už to začíná někde světlat. Ty vole. To bude tlaková, vole, já si radši držím i pivo. Martin, to budeš ti taky nafukovat? To umřeš. Ne, my máme už malý. Piča. Ty vole. Ty pičo. To je tak, co? Počkej, já přeběhnu za Lacem. Ne, Vole, ty balonek svině. Lidi krimě. Já se bojím.
Ty vole, to dopadne. Pět minut! Nebudu natáčet! To neriskuj, vstaneš a praskne. Jak víte, to budeš Já taky ne! Čím jsi zaprášil? Je to tam, mělo by to tam být.